Takže dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás jménem firmy RD Rýmařov a dalších spolupracujících firm, které jsou tu odprezentovány na příslušných banerech, pozdravil na dnešní tiskové konferenci, která je zároveň prezentací určité filozofie bydlení do budoucích let. Firma RD Rýmařov 23 000 výrobek, který vyšel z výrobního závodu v Rýmařově minulý týden, je s firmou, která prosazuje energeticky efektivní domy. My dnes představujeme dům Kubis 77, ve které jsou minimalizovány hodinové ztráty v energii a chceme právě na určité filozofii konstrukčního materiálu, použitých energií a řízení spotřeby energií v domě ukázat, že tyto minimalizované domy se dají efektivně řídit a mít efektivní spotřebu. Dovolte mi, abych mezi námi přivítal tři prezentující pro úvod. Pana Poláka z nadace Živo pro život, pana Svozila z firmy Fénix Jeseník a pana Martince z firmy Siemens.